Zdar, tady Tyl CZ, já vás vítám u mého dalšího dílu Let's Play na hru Metro 2033 Redux. Minulé díle, kde jsme přešli tu bitevní zónu, takřka bez úhony. Sice tam bylo pár přešlapů, ale nakonec jsem to zvládnul. Nás stejně zajali nacisti. Naštěstí tady byl poblíž Pavel s Ulmanem a ty nám pomohli. No a teď máme jít s něma někam, pravděpodobně do polis za tím Millerem. Tak, jsou ještě nějaký mrtvoly. Tak je obereme. Ještě zkontroluju. Ale prdlel furt. Mám všechno. Ještě dobijeme. Tak. A jdeme na to, chlapci. Sparta! Tohle je Sparta! Jo, jak jinak. No, bratři, udáči vám. A ty jdeš kam, Ulmane? Že já nečet ty titulky. Tak, bratček. Jdeme na to. Je to tady útulný. Takže bude nějaká řežba. Ne asi, ale určitě bude řežba. Projechat mimo blokpostov nezaměrně. Vidí sebe jestestvenné. I možná by ani nepojmou, co proizašla zaměna. Co si to určitě posere. Ty seš naivní. Odevři ten betlém. Dávaj. Jo, počkat, já jsem zatroubit se měl asi. Jo. Jelej, odevři ten pajzl. Nemám od tebe celý den. Na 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 ta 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 ta. Pa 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 pa. Nech něho rozstřílet. У нас в расписании нет этого рейса. Ну, нас послали на передовой блокпост, Герр офицер. Пане лейтенант. Боеприпасы. Оберфюрер. Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказу поднять забрало шлема. Nic nebude, drž hubu. Hajzle. Behind us. Jo, tohle jsem taky přišel, že za náma. A jedna drožka dole. Ne, drožka drezína. A druhá. Já se celý blikám, zase nahitovaný jak prase. Copa to tu máme? O, za náma, kurník. Chcípni, chcípni. Aha. Tak nic. Já jsem chcípnul. A já myslím, že už bouchli. Kdo vy taky? Приказу поднять забрало шлема. Не. Тревога по машинам. Делай, уволни то.
Au, ty byl zase nahitovaný. Za ním, za mnou, za nima. Oh, motherfucking god. Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказу по. Я то уже слышал. Стоять! Тревога! По машинам! Тяжко одни на свине. Ты воле оточ то. Я то вин таки сакра. Ты воле, hitting, hitting. No tak, bouchni. Bouchni. Jo. A zde zadu hezky, jo. A se skapu, ty vole. Dostaneš čoudy. Tak a máš to. Hajzle. Zaseranej rajch. Zleva! Mili siliny. Otoč tu věž do prčic. Nevidím nic, neviděl jsem nic, sakra. Zlivá. Hodí do prdele už zase. Ty krávo, otoč tu věž a nekecej. Bouchni. A ty taky bouchni. Bouchni. Dávaj, dávaj. Ty vole, to není možný. Chci se vyhýlovat a ono to nejde do prčic. Já ti dám. Já ti ukážu. Já ti to vykreslím. Zleva. Zleva. Dělej, bouchni. Bouchni. Tak se mi to líbí. Ale ne. Ale ne. O, aspoň se to uložilo. Ty vole, to je něco otáčet tu věž. A cítím svůj dech. Jak pulzuje. Sakra, jsem jasnej. Jsem jasnej. Těch světel je tady nějak moc, to prčic. Dávej, dávej, kamaráde. Dávej. Dávej, ber. Ty vole, zase za námo. Shit, ty vole, to pulzuje jak hovado. Tak to už nedám. A i když... No, i když... A další save. Ach jo, to je práce. O! Gospodi, to je to, že tank! Kde je tank? Tady, hajzl. No tak. Došla nám šťáva. Či co? A tady to je podezřelý. Tady určitě bude nějaký ambush.
si vůbec nepamatuju, to v minulý tý hře nebylo. Jako bych to neříkal. Ty vole. Tak už to nakopni, nakopni. Kopni tam tu steklou. Ať můžeme vypadnout. Dělej. Ať táhneme pryč odtaď. No. Bože můj. Je nekonečný tuto. Chci klid. To vím taky, ty vole, že za náma. Za mnou, za ním, za nima. Tak nekvedlej s tím. Bouchni, svině jedna. Drezínská, zasraná, německá. Jeli proskačili. Ach, to mi povídej, ty vole. Scháním Rayfinkla a jednu čistý slipy. Au. Za námi. Ještě ne, bude za námi, ne? Tak kam to jedem teď? Dead end? Tak jo. Musíme sebou hodit. Házíme sebou. A tady jsou nějaký vrata. Vrata a náboje. A tady klíč rovnou. Tak, co jsme si vzali? Kolik penízků? 41 penízků. Všechno. Všechno. To už mám. A tak dále, není tady ještě něco? Ne. Ježíš, neboj se, otevře to normálně, ne? Tak co pa je tady? Je tu něco? Ne. Tak ty jsi týpek, ty vole. Kam pa to ukazuješ? Takovou cígu v hubě. A doutník. PKD. Už tady na mě čekáš. Tak a zase do Drezíny. После нашего боя с фашистскими дрезинами нам казалось, что впереди нас уже не ждет ничего страшного. Какая ошибка. А, зase не си то начте, ты вле. Но. Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции. Урман Дурман. Мишечки. Мишечки побегай. Гляди в оба, иначе башку снесет. Да уж. Жутковатое местечко. В этих туннелях всегда будет... Мертвола. Дай преднос в езде. Ты русский на колоих. Был тот случай. От парня только сапоги остались. Завал. Мишечко, кам бежите? Кам бежите, мишечки? Я сам камарад. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Jo, někdo tam je. A nohama stírám rozsun na koleji. Au. Tady máte granáty.
A další granáty. Granáty, samé granáty. Au. Zase jsem skapal. Slyšej, skoro my podjedím k stanci. Vše tam dožná být zaprošená, no čím měla by být opuštěná, ale da hovno. Svět, tam kto to jest. Sněmi jeho, Artur! Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Ау! Sežerte granáty, když se vám to tak líbí. Aha, tak nic. Dobrý pokus. Tak snad teď. Skoro my podjedím k stanci. Vlastně ona měla být zabrošena, no čert znáte. Svět, tam kdo to je. Jo, to mi povídej. Jeden granát, druhý granát. Žerte granáty, co se do vás vejde? Co se do vás vejde? Co se do vás vejde, hoši? Já jich ještě mám tolik. Oh shit. Au. A tak došli. Co se stalo? Však už jsem to skoro měl. Slušej, skoro my podjedeme k stanci. Vlastně tam měla být zabrošena, no čo to znáte. Svět, tam kdo to je. Sněmi jeho, Artur! Tak, zkuste se někde sejmout tiše. Начинается. Надо скорее отсюда убираться. Добре, добре. Направо! Прячься за броней! Шаг вони, не треба, не треба. Ага, так же стачо сеймут тише, аби нас не збрздили. Той, але хитрый. О, а мы это такие дорицы. Але, дай мне покой. Ты воле, хеле, ты о, то се ani nevšim. Takovýho vercajku. Slava bohu, u nich dřiziny nebylo. A to by oni dostali nás v tuneli. Co je to za zvuky? Ne, že bych se bál. Co je to? Mutantské otrodě. Oni vzorvali jeho. Au. Au. Jo, držím se. Ale bylo to jak na horský dráze. Tak, kde jsme to? V depu. Depot. Ještě ne? Už jo. Či? Co? Tak ne? Jo. Depo. Tady bude, tady budou kamarádi. Kamarádi. Tu, už to tady pulzuje, ty vole. Pulzhaj. Hajzle. Zasraný ultrazvuk. Tu máš, nažer se. Ty chceš díry, ty chceš díry, tady máš díry, hajzle. Tady máš díry. Ty máš taky díry. Ty svině jedna. Ty svině.
Jau. Hoši, vy jste se nějak namnožili. Au. Skončí to někdy? Asi ne. Sakra, Pavle, ne, ty to nezvládneš, oh shit. To byl kamarád, oh shit. Je to nějak kouslo, sakra. Oh shit. Pane bože. Oh my fucking god, to je jízda. Au. Au. Oh shit. Tak to je dobrý bug. To se to stalo, sakra. Tomu říkám z prdele klika, ale nějak se mi to tady kouslo, člověče. Nemůžu střílet, nemůžu nic. To je nemilé. No a ještě se mi vypne to. Takže schválně poslední záchytný bod. Dobrý je to. Takže přišli jsme o Pavla, bohužel. Prostě to takhle bylo ve scénáři. A my, sakra, co jsem to chtěl, jo. Podívat se na zásoby. 51, dobrý, no. Takže moc těch nábojů nemám zase. Takže... to tady trošku prošmejdím ještě než půjdu. Tady zhoru taky něco bylo. Jo, dráty. Ale přestříhaný dráty. A tady jeden dobrý, takže cut. Dobroš. Kam pak nás to zavede asi? Nějaká mrtvola, ale něco tam blejskalo. Takže se nějak musíme dostat dovnitř. Sakra, ta dramatická hudba už může skončit, ne? Tu nic. A vevnitř. Zbraň, jenže já už mám svoji. Náboje. Sakra, tady je asi smrad. Co je, bratček? Nějaký ty zásoby tady jsou. Ještě něco? Ještě něco? To mi tady na mě nic nevyskočí, ty vole. Jinak bych si asi šlehnul. No. Do prdele práce. Já to věděl, ty vole. Kde je ta svině? Ne. Dobí to. Zase tady vylézt? Asi ne. Kde je ta svině? Protože tady nebyl nějaký drát. Ještě to tady prošourám. Střih. Akce. A kde ta svině, která mi tak vylekala? Asi to bylo jen tak.
Jen tak daný to bylo. A nic nevidím. Tady taky myslím něco bylo vzadu schovanýho. Nebo jestli to nebylo na druhou stranu, ne tady. Zase nějaký polreich tady, ty vole. Tak. Tak honem zpátky. A i ty houbičky svítící, ty vole. To je zázrak. Radioaktivní. Tady nějaký světýlko už. Někam jsme se dostali. Tak tady bych to ukončil, já myslím, že pro dnešek bylo vzruše až. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího dílu čau.